Tak, nadvěhej to, hejbej to. Jo. Do toho plastového voka to nastrčit, viď? To má obsah ten motor dohromady. To je malý 4. Všechny dohromady mají 4400, jo? No. To je no 7.
Ale prostě takhle chlapí to tam má. Že je pak to jako blbej nápad. Nevíš, jak je velká tryska, jak je převrtaná tryska do toho? Přečnou to napsaný někde. Já... Je to, víš co, jako co se týče práce, peněz, všechno to je nějaký na cestu. No. A teďka Marek Raku má přelítnout a má nějakou havárku v nemocnici z toho Nového Jičína. On letí skoro, víš. Jednou jedinka. Včera předevčírem jsem to, ale klasika. A kde mi... Někdy A bude přestávat. si to vychutnává. Jak to byli vysoko? 900. Tam byli za 2 minuty, čo už ani nevíš. Jo, tak to je výkonně, je, no, to makalo nahoru. no, štětka položil do toho. Skáka tady je to. No, a bude. Víš? A já jsem to nedokázal rozdělat. A dokázal. To je jednoduchý, já tě pak ukážu, jak si to rozdělává. Jen vytáhneš tam ten padáček, ono to už je samo otevře. Ale když by se ta kombinace na mě nevyšla. Ale nešla. Úplně ne. Já ne. Já nevím vůbec na vodu. Je, co? Co tady má to křídlo? Tak by trošku byl opocenej. Ten ví, co dělá. Ten má to červený tričku tamhle. Tak nemá se takhle pohazovat, že jo? Tak pojď si, kamaráde. Gratuluju, nádherné přistání. Nádherná ukázka. A ty gratuluju. Ale člověče, tohle jsou všechno budoucí piloti. Když tě viděli, jak jsi ho vykop ze zhora, a pak jak si přistál bez motoru, Ztratil jsem no chlapa. tak normálně jako ztratil z chlapa. No tady má hrazdo, tady se má motor. Ještě, že měl padák. Ztratil jsem chlapa, říkám, zaplať pán, že si nezapomněl padák. Ale to šlape jako bajk nahoru, to leze. Kolik si leze? A to nejdu na plný plyn ještě, jako by, kolik metrů to leze nahoru? No těch takhle, když to, tak těch 5 tam jde, ale když je dobrý tohleto počasí nebo to, tak těch 6-7 se nechají. To je nádhera. Jako nad 60 to už prostě pojišťovna neřeší. Jo, a ne, to ne jako věkem, ale prostě vyskákanou kategorii. Jo, kolik máte se stupňů? 2,5 tisíce. To vás to ještě baví? To musí být furt stejný, ne? Taky ráno, ne? Jo, ne. Jiný místo. Jak to zahybuje nahoře s tím Rem, jako když z toho vyskočíte?
Bylo to hrozná rána, hrozný přetížení. Až nějakých 6G, jo, to je 6násobek váhy. No, takže tohle to tlumí na nějaký ten trojnásobek, 2,5. Že to tlumí jako prostě napuknutí toho padáku. No, prostě tady nemá, to je proti tomu, jak to má ty sevřený ty šňůry, jak to vidíte. A takhle, když se to prostě rozprostře, se to rozruluje, se takhle rozprostře a teď tady do toho se opírá vítr ze spoda, proti, a tady proti se to snaží nafouknout a ten slider pak si jde dolů, jo? Protože tady je větší síla na to otevření a on si jde dolů. Ta nejtěžší fáze jako vyskočil, dobrý. Teď máte tam myši ve vejfuku? Já už jsem letěl vrtulníkem a s černým velkým. Jo, na závodech, víš ne? Nevím. Jo, to ještě ti neřeknu, že tohle to bylo jo, takže To šmíďák ten to zhasne, už to akce nenastartuje. Máš vůbec dělá, protože sedí na řítě a chlaště. No, tak jo, no. Sedí na řítě a chlaště. A fotí se jako piloti. Sedí si tam, jak to chci vidět. A další parašuty. Dneska tu krapu. Jo, ono jich tady dneska. Ono jich tady dneska je. Čekaj frontu. Takže tím větší odvaha. No, právě. Ale ono by to šlo, když nám někdo, Stando, víš? Že by šlo skupinové, když nám někdo půjčí rogala. Stando, vyskočíme dvojku. Batok, ty brďo. Jdeš na druhou stranu. Rozseděl jsem obráceně. Jedno, jak chceš? Jedno. Jdeš sem, jo? Jestli to má, já myslím, že tam to máš lepší, má? No tak ono to je úplně jedno, mě to je jedno. Pro mě to je příjemnější takhle, když jdeš sem doleva. To je pro tebe příjemnější.
Křídlo na divnočení se strašně spíná, víš, ty to furt serve nahoru, když přidáš plyn. To moje, ta moje 13 jde lepší, ta už je taková jakoby i živější jako s tímhletím. A navíc, když takhle fouká, tak to proti větru potom i koupíš. No tady jste to úplně pěkně teda za tím lesem. Za lesem, no. To jsme říkali, ty vole, ten málem vypadl. To lepší nehodil ten padák, to bylo mega, no. To se bylo. No jo, tam to kejvlo hezky. To byly nějaké špance, jsme nějaký malý sled.
to Já možná najedu tam ne. No jasný, ale to si nahoď asi a tam si najedeš. On ten jenec, no, je křivej, já jsem minulé rovnou. Pak to přestalo. Víš, jak tam je. Je to jednoduchý. Málo místa. No tak se pojď podívat, jenom aby si měla představu, jak se tam je. Ruka, jak je šikovnej. To je hlava koumavá. Já jsem to koupil už v Británii. Jo? To postavil.
Nebo až potom. Se dokola, a rádka whisky s tabákem, ta stresí